Sopky jsou vzrušující přírodní jevy, které mohou produkovat některé z nejdramatičtějších a nejúžasnějších projevů síly na Zemi. Vznikají, když roztavená hornina neboli magma vystupuje z hlubin zemské kůry a vyráží na povrch, často přes horu nebo kopec. V dnešním videu navštívíme 10 sopek, které patří k těm nejaktivnějším na světě. Než začneme, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a zapnout upozornění, abyste nikdy nezmeškali nová videa. V popisku pod videem najdete pár cestovatelských tipů. Číslo 10. Kilauea, Havaj, Spojené státy. Kilauea, která se nachází na ostrově Havaj, je aktivní sopka, která nepřetržitě vybuchuje od roku 1983. Tato ohnivá hora je opravdovou podívanou, z jejího vrcholu chrlí roztavená láva a stéká po jejich svazích. Teplo a energie erupce je cítit na míle daleko a pohled na žnoucí lávu je opravdu nezapomenutelný. Pokud budete mít někdy možnost navštívit Kilauea, nezapomeňte si vzít fotoaparát a připravte se na zážitek, na který nikdy nezapomenete. Číslo 9. Etna, Sicílie, Itálie. Etna, která se nachází na ostrově Sicílie v Itálii, je jednou z nejaktivnějších a nejnebezpečnějších sopek na světě. Tato horská bestie, stojící ve výšce 3329 metrů, vybuchuje již více než 500 000 let. Ale navzdory své ničivé síle je Etna pro mnoho lidí také zdrojem úžasu a úcty. Její lávové proudy, oblaky popela a zářící červené erupce v noci jsou opravdu pohledem. A pokud toužíte po dobrodružství, můžete se dokonce vydat na prohlídku s průvodcem na vrchol sopky a zblízka pozorovat ohnivou akci. Pokud tedy hledáte vzrušující a jedinečnou destinaci pro dovolenou, nehledejte nic jiného než Etnu a její okolí. Při návštěvě aktivní sopky nezapomeňte dodržovat všechna nezbytná opatření. Číslo 8. Stromboli, Liparské souostroví, Itálie. Ostrov Stromboli je tvořený stejnojmenným stratovulkánem se třemi aktivními krátery a je skutečně vzrušující a dechberoucí destinací. Je to jedna z nejaktivnějších sopek na světě s pravidelnými erupcemi, které do vzduchu chrlí popel a lávu. Návštěvníci Stromboli mohou podniknout prohlídky s průvodcem na vrchol sopky, kde mohou zblízka pozorovat sílu roztavené lávy a pocítit intenzivní teplo. Samotný ostrov je také domovem úžasných pláží, křišťálově čisté vody a okouzlujících vesniček, které nabízejí pohled na tradiční způsob života v této krásné části Itálie. Číslo 7. Jasur, ostrov Tana, Vanuatu. Hra Jasur je opravdu vzrušující a úžas vzbuzující místo na ostrově Tana na Vanuatu. Tato aktivní sopka je známá svými častými erupcemi a působivými ukázkami roztavené lávy, což z ní činí cíl, který musí vidět každý, kdo hledá dobrodružství. Návštěvníci mohou zblízka pozorovat sílu přírody, když jdou na vrchol a sledují lávu, která se chrlí z kráteru. Výhledy z vrcholu jsou úchvatné a zážitek je opravdu jedinečný. Při objevování tohoto úžasného přírodního zázraku dodržujte všechny bezpečnostní pokyny a poslouchejte svého průvodce. Číslo 6. Merapi, Java, Indonésie. Merapi je aktivní stratovulkán nacházející se na hranici mezi centrální Jávou a Yogyakartou v Indonésii. Je to nejaktivnější sopka v Indonésii a od roku 1548 pravidelně vybuchuje. S výškou 2968 metrů je nejvyšším vrcholem střední Jávy a místní lidé ji považují za posvátnou horu. Navzdory své ničivé síle je hora Merapi také zdrojem velké krásy a každoročně přitahuje tisíce turistů, kteří přicházejí, aby byli svědky její surové přírodní síly. Pokud se cítíte dobrodružně, můžete se vydat s průvodcem na vrchol hory Merapi, kde budete odměněni úchvatnými výhledy na okolní krajinu.
číslo 5 Popocaté Petl, Mexiko. Popocaté Petl je aktivní stratovulkán nacházející se ve státech Puebla a Morelos v Mexiku. Nachází se asi 70 km jihovýchodně od Mexico City a je druhým nejvyšším vrcholem v Mexiku, stojící ve výšce 5452 metrů nad mořem. Popocaté Petl je jednou z nejaktivnějších sopek v Mexiku a v nedávné historii vybuchovala často, přičemž poslední erupce nastala v prosinci 2020. Sopka a její okolí jsou oblíbenou turistickou destinací, která nabízí krásné výhledy a možnost poznat sílu přírody na vlastní kůži. Návštěvníci se mohou vydat na výlet na vrchol, navštívit okolní města nebo se zúčastnit jiných outdoorových aktivit, jako je horolezectví a jízda na horském kole. Zatímco oblast kolem Popocaté Petlu je známá svými přírodními krásami a venkovními rekreačními příležitostmi, je dobré mít stále na paměti, že se jedná o aktivní sopku. Číslo 4 Pacaya, Guatemala. Pacaya je vzrušující místo k návštěvě. Nachází se pouhých 25 km od hlavního města Guatemala. Pacaya je aktivní sopka, která nabízí úchvatné výhledy a vzrušující dobrodružství. Jednou z nejoblíbenějších aktivit je zde pěší turistika na vrchol sopky, kde můžete být svědky roztavené lávy vytékající z kráteru. Pra může být náročná, ale odměna za dosažení vrcholu a shlédnutí neuvěřitelných přírodních krás za to stojí. Kromě pěší turistiky nabízí Pacaya také další vzrušující aktivity, jako je jízda na koni, jízda na horském kole a horolezectví. Okolí je také domovem krásných lesů, řek a horkých pramenů, což z něj dělá skvělé místo k prozkoumávání a odpočinku. Celkově vzato Pacaya je povinnou destinací pro ty, kteří hledají vzrušující a dobrodružnou dovolenou. Číslo 3 Sakurajima, prefektura Kagoshima, Japonsko. Sakurajima, která se nachází v prefektuře Kagoshima v Japonsku, je aktivní sopka, která se tyčí nad městem Kagoshima. Její název, který znamená ostrov třešňových květů, je výstižný, protože sopka je známá svými krásnými třešňovými květy, kterých je tu na jaře plno. Její časté erupce a oblaky popela z něj činí skutečně vzrušující a úžas vzbuzující pohled. Sopka je nepřetržitě aktivní již více než 100 let a je jednou z nejaktivnějších sopek v Japonsku. Číslo 2 Santiaguito, Guatemala. Tento aktivní stratovulkán, vysoký přes 2500 metrů, se nachází v západní části země. Z historií častých erupcí sahající až do roku 1922 je sopka Santiaguito jednou z nejaktivnějších sopek v celé Střední Americe. V průběhu let sopka Santiaguito způsobila řadu silných výbuchů a proudů lávy, což mělo za následek značné škody na okolních komunitách a infrastruktuře. Navzdory rizikům je sopka Santiaguito také oblíbenou turistickou destinací, která nabízí dechberoucí výhledy do okolní krajiny a možnost zblízka pozorovat sílu přírody. Pokud tedy hledáte vzrušující dobrodružství, návštěva sopky Santiaguito v Guatemala rozhodně stojí za zvážení. Číslo 1 Villarrica, Chile. Sopka Villarrica v Chile je naprosto vzrušující přírodní zázrak s výškou přes 2700 metrů nad mořem. Její kónický tvar a zasněžený vrchol z ní činí skutečně majestátní horu. Ale není to jen její vzhled, co dělá Villarricu tak vzrušující, je to také její ohnivá aktivita. Sopka je známá svými častými erupcemi, které byly zaznamenávány po staletí. Tyto erupce se mohou pohybovat od malých výbuchů až po velké, ničivé události, které způsobily rozsáhlé ničení. Navzdory nebezpečí, které Villarrica představuje, je stále oblíbeným cílem lidí hledajících dobrodružství a vzrušení. Výstup na vrchol sopky je oblíbenou aktivitou, která nabízí dechberoucí výhledy do okolí a možnost zblízka pozorovat mocnou aktivitu sopky. Je vše pro dnešní video a děkujeme za zhlédnutí.
které místo se vám líbilo nejvíc? Napište nám do komentářů. V popisku pod videem najdete pár cestovatelských tipů. Těšíme se na vás u příštího videa.